Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a tady vidíte perly typu Shell. A kdo sem nepřišel, aby viděl Shell perly, tak o hodně přišel, protože jsou to perly Shell a jsou takový hodně veliký. Pro porovnání, tady je můj palec a vidíte, to je prostě takový veliký. To je ještě větší než ráže do těžkého kulometu, prostě to těžký masakr. Jak když jsem ty perly viděl, tak se to ještě teďka takhle třepu, prostě total masakr. Takže jako jestli chcete fakt jako něco extra do společnosti, aby se z toho každý posral, tak si pořiďte tady tohle, protože je to fakt masakr. V České republice tohle nemá nikdo. A tady pod videem uvidíte, kde to můžete sehnat. Lidi, tak se mějte a zduř.